vteřiny. Tak táborský dres je tam na prvním místě v zatáčce. Ještě neudělá hrubku. Na druhém místě je Štěpán Rosypal. A třetí Matyáš Fiala. Je tady Ondřej Šilhavý. Tak, tady nám dokonce chyběl držák. Už doběhl. Ale barvy Varce s týmu doručila. Tým zjede pro vítězství. Takže Matěj Stránský, Václav Dostál, Matyáš Pávek a konečně Marek Letev. První a druhý takže Riders a... Matěj Kůčík druhý. Václav Veverka má smůl. 80. Ale Jindřík vypálil, nejlépe vypálil s 391. Filip Samec. Ano, 380. Honza Frýhov vítězí. A za ním muž, který nejlépe, nebo spíš chlapec, který nejlépe odstartoval, Filip Samec. Naopak nejlepší kvalifikant Daniel Sponštěn. Tak Černá vítězství. Ale za ní se pořadí prohodilo, protože město Touškov ztratilo druhou pozici, na kterou se nakonec prodrala s 18. Denisa Bravencová, potvrdila papírové předpoklady. Tyhle dvě závodnice jdou dál. Tak kdo má nejlepší start? Město Touškov má nejlepší start. Vypadá to, že se nám naplní ty kvalifikační předpoklady. Vyhrává Šárka Křikavová před Nikki Duanidu. Třetí je Eliška Holcová a Kateřina Knihová. Nejlepší start má Ivar, tedy zástupkyně tohoto týmu. Adela Kyselová vyhrává a Nela Viktorová potvrzuje výsledky z kvalifikace. Loučí se Sabina Sobková i Anna Růžičková. Naděje na postup se samozřejmě zvyšují. U Ivaru měli nejlepší start. Druzí jsou Spěšňákovci a třicítívky. Pokud tedy ještě nedojde k nějakému rozstřelu na kládách, ke kterému nedošlo. Katka Hraladíková postupuje a postupuje i Simona Spěšná. Bohužel Lucka Dostálová už se dál Kučera nejlépe odstartoval před slovenským rajdrem nebo zatáčky jako první. No tak to dal parádě. Na 225 Ondru Nováka zbyla třetí příčka, Richard Vohanka se tak nějak podlačila. Rajder s ready. Nejlepší start má borec z Bike 2000, ale kluci se tam pěkně sačí a nemůžou, Moravec spadá! A Kooperativec běží s kolem, no to je boj, to je boj, to je mazec, tak kdo tu bude druhý? Kooperativec nemá funkční kolo, takže Moravec, přestože se tam vyštípal, tak nakonec uhájil druhý místo. No to byla rozjíždka jako hrom. Dva pády, kolo na Maděru a taky pád, no. Je odstartováno. Nejrychlejší je v zatáčce žluto-černý expres, ale ne, BRVčko se tam nadspalo. BRVčko a Moravcové. Takže Jakub Malý a Jan Šindelář, Tomáš Durek končí a končí také Maxim Adami. Nejlepší start má Les Poška. 246. David Schulz, Tomáš Ježek končí stejně jako Michal Švíc. A nejlepší start má závodnice v červené, kde to zatávají naprosto v pohodě. Takže pořadí téhle rozjíždky. Anna Zemánková, Adéla Holubová postupují.
Určitě. Loučí se Katka Daňková a také Jitka Černohorská. Ta dívka na vnitřku, to je Černohorská, je třetí. Vítězí 708 Monika Sajdlová, před 701 Nikol Soustružníková, Lenka Janovská třetí, na Anetu Fricovou. Tak nejlepší start má závodnice v zelenkavých barvách. Karazo Božilová vyhrává, druhá je Klára Wernerová a Jana Richterová nepostupuje. Kvóta 4 karetky, Zuzana Šafářová, cyklostní klub Polička. Tak, rady asi celkem se ujaly, Ivanové jsou zatím druzí. A Zuzana Kadlesová si vyjela postup před Zuzkou Šafářovou, Natálie Klímová z IVCS autoru. Říkám, jste vole, co jsem... Na postup do srdcí je desítka Benda, jedenáctka Vácha. Tak Zelenáč zase nejrychlejší po startu. Tak Honza Pinhardt nejlíp odstartoval. A s ním postupuje Michal Král, Luboš Jedlička a Honza Pinhardt. Favoritem samozřejmě závodník čes cyklotýmu Tavadu postupuje Matěj Stránský. No, jedna fotka. Štěpán Rosypal končí a Václav dostal také. Tak vypadalo to na Honzu Frýhoffany. Pavel Jindřich postupuje podle očekávání, druhý Matěj Kunčík. Loučíme se s Filipem Samcem a také s Honzou Frýhoffem. Karolina znovu vypálila jako raketa. Druhý dres Toušková, třetí Bike 2000 a čtvrtá naše spozdělá. Tady je to ještě boj, ale druhé místo uhájila s osmičkou Šárka Křikavová. Niky Jovanidu je třetí, Denisa Bravencová čtvrtá. Tak, obě dívky v růžovém se natlačily do čela, samozřejmě mají výhodu, že jsou na to dvě. Samozřejmě, která závodnice bude mít lepší techniku, ta to dá. A je to nakonec, no, je to double, o kousek, ale je to double. Nela Viktorová bojovala opravdu do posledních centimetrů. Simona je čtvrtá. Tak Slovák nejlépe, ne, není to Slovák, ale vypadalo to na Jakuba Kučeru nejlepší start. Dva postupují a nakonec slovenský rider byl na pásce možná o chviličku dřív, ale to není podstatné, protože postoupili. Práska už je máme na trati. Raketový start spořil na překvapení, ale je to postup. Ano, dres formace Moravec, který Jan Šindelář je až před. Tak nejlepší start. Nejlepší start mají u Moravců. Akademie nakonec se loučí. Neměli to špatně rozjeté, ale prostě to někde neklaplo. Odstartováno druhé semifinále kadetek, do kterého nejlépe vlétla závodnice formace Drahanský sport smí Zuzana Kadlecová. Ne, to je dvě spoličky Zuzana Šafářová. Ada Straje až třetí. Tereza Obořilová, Zuzana Šafářová, Zuzana Kadlecová a Klára Wernerová. Pavel Zelený, Eleven Mercedes Mitas, Jirka Chyba, Nutrend Specialized Racing, Michal Král, MS Bike Academy Racing a Michal Benda, Teje, Sokol Plavy, Cyklo Benda. Favorit má na sobě samozřejmě mistrovský dres.
Jinak Ondra to jezdí na fullu a není sám. Znovu vítězí před Jirkou Chybou. A Michal Benda bere bronz. Čtvrtá příčka tedy a kdo odstartuje její? Táborský rider na druhém místě. Tak to bylo suverénní představení. Matyáš Fiala, druhý je Matěj Stránský, třetí Pavel Jindřich a čtvrtý Matěj Kunčík. Takové bylo klučičí finále, tedy žáků. Tak pozor, holky od Ivaru zavřeli Karolínu Petrníkovou, že tam má. No tak to byl suverénní výkon. Adela Kyselová, Katka Hladíková, Karolína Bedrníková, asi sklamání třetí flek. Šárka Křikavová bere čtyřku. Všecko vyhrála. Tak spořitelní dres je tam první. Snadno zaměnitelný Slovácky. Druhé místo. Oskar Marek. A třetí flag bere také český rider David Schulz. No a slovenský borec se nám tam někde vyštípal. Tak a na trať se nám vydali do finále také kadetky a nazývám 707 Tereza Bořilová před osmičkou Monikou Seidlovou. Hana Zemánková třetí a Zuzana Šafářová čtvrtá. Rejdy podstartoval Raiders autor týmu Stupro. Za ním dva spořínci, Vosa zatím sedí na bombónu, když to tak řekne. Lepší start má táborská Raiderka. Ale učíme se s Elizabet Ungermanovou a také s Natálí Kašparovou. Jejich pouť dnešním závodem právě v tomto okamžiku skončila. Druhé semifinále. A nejlépe odstartovala závodnice dresu České. Je to tak. Možná trošku překvapivě, ale slovenská bajkerka vyhrává tuhle rozjížďku. Třetí je nakonec Lucie. Ale start má skvělý. Ale nejlépe to odpálil polský rider. Milan Myšík třetí, Filip Kubín čtvrtý. Vyhrál. Start byl dobrý a jde do čela. Za ním na druhém místě. Tak bude to Moravec nebo ne? Nakonec je to Moravec. Skvělý finish Michala Svárovského nestačil. Loučíme se. Kluci se do toho opřeli. Už to tak vypadá, pokud se někdo nevyštípe na kládách. Takže Matěj Petrník s Josefem Kunáškem to dali podle papíru. Končí Štěpán Skoukal a Kristián Jarošík. Ale Rider ze Stupna opravdu odstartoval výborně, druhý Slovák. Systémem start cíl. Možná překvapení, Krištof Solař ze čtyřky na dvojku. Roman Kurnický už dále půjde. Myslím, že každá z těchto dívek může vyhrát. Ale nejlépe odstartovala táborská raiderka, ale už se před ní nacpala jestkyně. Celestýna Součková, za ní Tereza Vaničková. Takže nakonec táborská raiderka sjede pro vítězství, druhá Tereza Vaničková, třetí Jana Tesařová a čtvrtá Radka Rabatýnová. Slovenská republika. Nejlepší start. Petra Kozelská za ní. Ano, je to tak, je to dres Rocky Mountain, 401, druhý Pen 2000, tedy Petra Kozelská, třetí. Waiting for
Šimčuk, Jakub Kavalír, Filip Sklenárik, Dominik Průdek. A velká nervozita na startu. Výborný start. A je to tady. Nakonec se to všechno přesypalo. Kuba Kavalír vyhrává. Dominik Petr, Filip Sklenárik druhý a dlouho vedoucí Lukáš Šimčuk nakonec bere až bronzovou medaili. Tak to bylo finále jako hrom. Dominik Průdek čtvrtý. Tak dneska to neklaplo. Někdy příště, jak zpívají kaťáci. Nejlépe odstartoval Daniel Bittner, autor Petrník. Ale už to nevyjde. Protože rider před ním se ho pěkně přivedl na mantinel a nedal mu šanci. Čtvrté místo, tedy brambory pro Josefa Kunáška, KHC. Karolina Bedrníková. Kluci, žáci. Třetí místo v dnešním eliminát obsadil Pavel Jindřich, to je stadion Louny. Druhé místo Matěj Stránský, Ivar Cés, autor tým. A vítězem se stal Matyáš Fiala, Čest cyklotým Tábor. Takže to sami řešíme. Matyáš Fiala, Matěj Stránský a Pavel Jindřich. Tak vyhlásíme kategorii kadetek. Třetí místo si dnes vyhrála Anna Zemánková, Moravec tým. Druhé místo Monika Sajdová, Shortbike Academy Opletal. A vítězkou se stala Tereza Obořilová, Dránský sport tým. Tereza odloží ještě od Petra Marka šeky, které budou v zápětí proměněny za tvrdou měnu. Tereza Obořilová, Monika Sajdová, Anna Zemánková. Jdeme na kadety. Třetí místo David Schulz, Ivar Cés, autor tým. Druhé místo Oskar Marek, Česká spořitelna Specialized Junior MTV tým. Vítězem se stál Kuba Kučera, CK MTV Maraton Helinsko. Jakub Kučera, Oskar Marek, David Schulz. A teď jdeme na opačný konec věkového spektra. Masters, třetí místo, Michal Benda, to je Sokol Plavy Cyklobenda. Druhé místo, Jiří Chyba, Nutrend Specialized Racing,
A jaké překvapení, vítězem se stal Ondra Zelený, 11 Mercedes Mitas. Ano, pro pravé gurmány jsou připraveny naivní marmelády z marmeládovny, hotelu Excelsior, ne premiér, to zas bylo někde jinde hotel Excelsior. Ondra Zelený, Jirka Chyba a Michal Benda. Jdeme na juniorky, abyste dlouho nemrzli. Třetí Jana Tesařová, Maravec tým, druhá Tereza Vaníčková, Ivar CS Autor tým a vítězkou se stala Celestýna Součková, Čes cyklotým Tábor. Dostanete u píkalky, už se osmívejte. Malovárka. Už nějaký kucle. Co? O, ještě tam nejde. Celestýna Součková, Tereza Vaníčková, Jana Tesařová. Musím si udělat detail birelu a marmelády. Junioři, třetí místo. Matěj Bedrník, Česká spořitelna Special. Druhé místo, Krištof Solář, Express, CZ Skotým Kolín. A vítěz, Daniel Pitner, Autor Team Stupno. Tak to je Daniel Bittner, Krištof Solář a Matěj Bedrník, nejlepší junioři. No a jdeme na ty nejzásadnější kategorie, závod žen. Třetí místo, Nikola Bajgerová, KC Kooperativa, Jablonec nad Nisou. Druhé místo, Petra Kozelská, Bike 2000. A vítězkou se dnes stala Tereza Tvarušková, Kraft Rocky Mountain Factory Team. Asi nechce, aby bylo vidět ten druhý straně možná. Taky jsem to jednou otáčela. I dívky budou moci okoštovat naivní marmelády, nebo alespoň jedna z nich. Jo, tak pro všechny jsou marmelády. Poky nevypadaly, že by sami zavařovali, tak... Ani nikdy nebudou. Třeba je to inspirovat. Tam ještě to druhý na marmočku.
jsou nejlepší ceny za celý závod, za celý seriál. Jo, to jsem to tady. Tereza Tvarůšková, Petra Kozelská, Nikola Bajgerová, nejlepší ženy dnešního závodu. A konečně muži elita. Prize giving ceremony for elite men. Třetí místo, third place, Lukáš Šimčuk, KKV Superior Valbřich. Druhé místo, Filip Sklenárik, slovenská reprezentace. A první místo vítězem se stal Jakub Kavalír, KC Kutná Hora. Jakub Kavalír, Filip Sklenárik, Lukáš Šimčuk, nejlepší eliťáci dnešního eliminátoru. Takže na závěr ještě jednou poděkování hotelu Rozhledně a restauraci Královka a marmeládovně hotelu Premiér, speciálně paní Jelínkové.